Vítám vás na slavnostním znovuotevření síně Lipských a Národního českého muzea. A já si myslím, že jste hosté se nechali zdát na chodbě, tak asi ten přestřihnem, přijdem nahoru do auly síně Lipských. A tam proběhnu další nějaký povídání. Já poprosím pana místostarosty, poprosím pana Libora Lipského, poprosím paní radní, pozývá se tak na to. Máme čtyři mužky, jestli provedete takzvaný vertikální střih, aby jsme se mohli dostat dovnitř. Dneska bude, on se stát měsíc, takže dneska je na ministerstvu
pane místostarosto, jsi něco řekl? Děkuji za úvodní slovo. Jsem rád, že po krátké době, asi po měsíčním intervalu, se zase můžeme sejít v budově číslo 10. Je to budova, která patří městu a město, je třeba přiznat, otevřeně hledá využití pro tuto budovu. Povedlo se nám najít smysluplné využití v přízemí. Nyní otvíráme první patro a je třeba říct, že ještě máme další patra nad námi, kde to využití teprve čeká. Když jsme měli možnost promluvit při příležitosti otevření informačního centra, tak tam zaznělo, že za velmi krátkou dobu se udělalo obrovské množství práce od toho záměru, že se informační centrum zrekonstruuje, do toho jeho otevření uplynula velmi krátká doba. Možná to bude vypadat jako klišé, nebo že si neumíme najít jiná slova chvály, ale úplně stejná situace je zde. Ten záměr, že se vlastně udělá taková ta rošáda v této budově, že se dole vytvoří Ičko a síň Lipských se posune o patro výš, tak to asi se dá datovat do stejného okamžiku, ale na úpravu této plochy tohoto patra toho času bylo taky hodně málo. Určitě budeme mít příležitosti prohlédnout místnosti, které tady vznikly a já z toho mám za sebe velkou radost, nejenom kvůli tomu, že se povedlo udržet tu tradici, ale že se vlastně ta myšlenka vytvořit v Pelhřimově síň Lipských, že se zmodernizovala, že se zaktualizovala, že zase vzniklo něco novějšího, že zde máme exponáty, které jsou výjimečné a vlastně ten prostor, který byl původní menší, stísněný, získal teď na důstojnosti. Tak věřím, že pro město vznikl další objekt, kde se budeme moci pochlubit a kde určitě najdou turisté nový pěkný turistický cíl. Patří poděkování rodině Lipských, že můžeme zde vystavovat ty věci, na které s radostí budeme koukat, patří poděkování pracovníkům kulturního střediska, protože opravdu odvedli obrovské množství práce. Tak přeju všem pěkný kulturní zážitek a omlouvám se za ten telefon. Opravdu to načasování takhle nebylo připravované. Ještě jednou poděkování. Já myslím, že to bylo řečeno hodně. Já jsem si jenom vybavil to, jak myslím, že před 3 roky byla výstava cen pana Lubomíra Lipského v kostele svatého Víta a vlastně v tu chvíli se to začalo odvíjet, že by něco podobného v tomto širším kontextu a stálém kontextu mohlo vzniknout. Tam v kostele svatého Víta to bylo na přechodnou dobu a už tenkrát si myslím, že všichni Pelhřimáci ocenili význam pana Lubomíra Lipského, takže vlastně se to tím přesunulo do těchto krásných prostor. Já si myslím, že ještě musí zaznít poděkování panu řediteli kulturního zařízení, který s vámi nejvíc udržuje kontakt a tu komunikaci a asi bez něj a samozřejmě bez vás by to všechno nevzniklo. A tato síň vlastně rodiny Lipských bude pro Pelhřimov určitě významnou síní a Pelhřimov bude mít na co navázat v tradicích. Takže jenom poděkování vám, rodině a kulturnímu středisku ještě jednou. Děkuji. Já přijám slovo Daliborovi, moc děkuji. Já jsem strašně zvědavý, takže se omlouvám, že možná to bude znít až pateticky, ale kdyby to děda Vilém tušil, i vlastně táta Oldřich, který samozřejmě zažil už Pelhřimov, jako, jak se k jeho práci a jeho bratra Lubomíra stavěl, tak to bylo něco ohromného. Já mám strašně moc za všechny z rodiny chci poděkovat. Je to úžasný kus práce. Já mám pocit, že je to pár týdnů, co jsme tady byli na prostoru, zestavěných prostorách. A když mě pan ředitel
ředitel tady Martin sdělil, že se to bude takhle rychle otvírat, tak jsem si říkal, to snad není možný. Člověk je zvyklý spíš na odsouvání termínu a prodlužování všeho možného. Ale já bych řekl, že to bylo zřejmě v duchu, jako když se natáčí, tak všichni na tom place na to vlítnou, udělají to, tak zřejmě tady ten natáčecí filmařský duch se udržel a všichni asi na tom tímhle způsobem pracovali, to za to, obrovský dík a hlavně Belřimovu a všem Belřimovákům, který to takhle cítí, že se tak úžasně chovají ke svým rodákům a jejich rodině. A já věřím, že to prostě pro ty turisty bude mít svůj úvah a zajímavost. A moc, moc a moc za to děkuji. Děkuji. Tak, já jsem přemýšlel, že měl by být taková tečka přípitek. Kdo by měl přípitek, možná bez přípitek, můžu vás poprosit. A já jsem si říkal, že vždycky vy, jako říkáte, nejstarší, nebo nejvýše postavení a tak dále, já bych udělal to trošku jinak, on to má byl asi trošku zaskočený. Já si myslím, že by přípitek mohl